V průběhu několika dní hráči SK Sigma Olomouc absolvují u nás v naší laboratoři zátěžové testy. Máme tady vlastně v naší laboratoři několik testů. Některým se dělá vyšetření i srdce, abychom zjistili, jestli to srdíčko jim dobře funguje. Potom se dělá vyšetření variability tepové frekvence, to je vlastně vyšetření autonomního vegetativního systému, kdy my se díváme, jak reaguje tepová frekvence na změnu polohy. Potom vlastně testujeme dynamografickou plošinu, to je vlastně důležitý hlavně u brankáře, třeba jak vysoko vyskočí, nebo i útočníků, jak hlavičko. Síla končetin se tam testuje a nejdůležitější je asi zátěžový test na běhátku, kdy vlastně my zjišťujeme jejich VO2 max, což je mililitr kyslíku na kilogram hmotnosti za minutu. To je takový marker vytrvalosti u těch fotbalistů, protože fotbal je vlastně vytrvalostní sport, takže u nich se vlastně zjišťuje tato maximální hodnota toho VO2 max. Součástí ještě celého toho vyšetření je i vyšetření pohybového systému, nějaké skoliózy, křivá záda, zkrácené svaly. Vlastně je to takový komplexní rozbor, kdy my se podíváme komplexně na toho jednotlivce, když je potřeba, tak doplníme třeba ještě nějaké laboratorní vyšetření, aby ten sportovec měl ty nejlepší podmínky pro to, aby mohl být nejlepší. No.